jako, jestli pak z nich někdo, jejich dědečku nebo otců, zažil koncentráky. Co dělá, poprdičku, co? Co dělá? Sever se nabíjí, ty kurdo špinavá česká, rozumíš? A co si hráš, jako jsi fašistka, jo? Co? Máš bobky, boj se. Co to na ty mrtko, víte? Chceš, aby tě odvedl na trasu a šlapala tam celý život. Tu děvku jedna. Neserně ti říká, vypadněte tady odsud. Sráči vymrdaný, ty vole. Tady roštibují sráči vymrdaný, ty Vypadněte se vole. odsud. Nepust dál, hej, opičte, nepůjde v středníkách. Teď se budu ty mrtví planětský do půl roku. Věbanci vymrdaný, ty vole. Tady roštibují sráči někde. A na co se... tak se odveď, vole! Odveď se do piči, ty mrtví špinavý toho. Špíny český. Buzerantský. budete strašit děti, No my ho tady jim, proč nemáme žádný doklady do piči? Tak vemotní doklady. Ale ty do piči. Předlužte mi váš občanský. Hovno ti dám. Pojďte sem. Já ti říkám, dej mi pokoj. Předlužte mi váš občanský. Já ti říkám, dej mi pokoj. Ti buzerovat je. Oni sem přišli. Já se neposedu, že si poslal, nevíš tomu, ani malinko. Tady ty možná mrtví se posedou, lopaťácky, ale... Uklidni jste ty zlatky. Vy se uklidněte, ty vole, co se pouštíte, vy kundy? I to akorát to, ty vole. Pouštíme. My tam stojíme, oni tam do nás strkají a vy tady stojíte a nic neděláte. Já se to jsme tady. Tady nemáte co dělat, ty buzeranti! Od teďka si ale blbě lídavý mrtky, ani se nedostanete, to si pamatuj. Dostanete všechny, vy tam nedostanete! Naposled se tady, ani ti policajti nejbalí vám nepomůžou, to si pamatujte. Mrtky chci, parchanti! Vláda vás podporuje! Se do prdele, ne? Chcete být za prdel? Ještě jednou, to je naposled vy mrtky špinavý český. Sem nikdy nechoďte už. Tady nebudete strašit naše děti. Prej domobranu. Ubližovat Domobrana, našim jo? buzerante, jeden vyjebaný, vypacit z piči, tamhle parchante, čisto to, ale... Smrde do výbale! Taky do pěna malé vidíte. Říkáme, že jde na Čekáme za náma.